Takže čau lidi, já vás tam mám dalšího videa. Dneska budeme dělat hodnocení, nebo prostě review anglicky, na první tři epizody ze série Sun and Moon anime Pokémon. A začneme hnedka první epizodu, nebudem to nějak prodlužovat, prostě nebudu nic říkat zatím, nic mi nenapadá, nevím, co bych měl říct. Tak začneme tou první epizodou, kde nám předvedli nový art style, který vypadá, že jako experimentují, což respekt. Respektive chci říct, že respektuju to, jak 19 let, nebo kolik to je, mají furt stejný styl a najednou to změní, což jako respekt, vážně. Komunita to nepřijala zrovna hezky, protože už se na Sun and Moon dívám, už jsem se díval, tohle už je můj druhý názor jakoby v podstatě. Jo, podle mě tady to je zajímavé, hodně se mi to líbí, podle mě to je dobré, protože to přináší takový ten vtipnější nádech do celého anime, jo. Je to vtipnější a myslím, že to i bude dál vtipnější a jo, prostě mají to připravené na nějaké jako vtipnější všechno. Potom tam předvedli nové Pokémony, jako je Litten, Tapu Koko a všechny ty podvodní Pokémony. Nevím, jak se jmenují, prostě podvodní Pokémony nové. Byli tam i staří, jako Milotic tam byl, myslím, Staryu. A další prostě. Potom nám předvedli nové Ashové oblečení, což se shoduje se hrou. Ve hře má stejné oblečení, myslím. Nebo Ash ne, ale hlavní postava, za kterou se hraje, myslím. Hru jsem nehrál, takže jsem viděl nějaké videa. Má stejné oblečení jako Ash. Takže asi se hrajete za Ashe, nebo nevím něco. Potom vlastně nám tam řekli, jak se dostali na Alolu, whatever. Což pro mě hodně bylo zajímavé, protože tam dával profesoru Okovi 5 pokébalů. Možná, že je jenom vracel, jakože trénoval třeba se Snorlaxem, Taurosem a nějakými dalšími pokémony, že jako prostě měl vyměněné a jen si ma trénoval, anebo prostě se už Greninja vrátil a ten pátý pokéball se nevysvětlím, to prostě nedám, jo. Potom tam běhl do lesa s tím, že běžel za nějakým pokémonem a tam ho Tapu Koko vyzkoušel, že na něj vlastně v úvozovkách poslal Bivera, nevím, jak se to čte, takže ignorujte to, když tak doufám, že pochopíte, co myslím. A on pak vlastně utíkaním před tím Biverem se dostal do pokémoní školy, kde poznal nové přátele, které tam má po zbytek té série, po zbytek jakože těch 35 epizod, co je teďka. A jako byl pošlapaný Taurosy, poznal tam potom, nebo všichni se mu omlouvali a poznal tam Mellow, Lily, Lanu a Sophocles, whatever. Potom Mellow ho provedla po škole a ukázala mu, jak všechno okolo, jak to tam chodí a tak dál. Potom ho přivedla do kanceláře ředitele Oka, což je bratranec od profesora Oka, a tam taky byla jeho máma. A úplně první impression z principala z ředitele Oka bylo, o můj bože, prosím, zapte mě. Já prostě toho typka nenávidím a vždycky nenávidět budu, jo. Vždycky prostě ta epizoda nebude mít 10 z 10, pokud tam bude tady ten typek a bude tam dělat ty svoje ksichty. To prostě nikdy nebude, jo. Ale chápu, že je to určené pro děti, že dětem se to bude líbit, takže I guess it's cool. Potom tam byl vlastně, jak ho malou ještě provázela po škole, poznal profesora Kukui. A potom viděl Team Skull, kde se mu Ashovi nelíbilo, jak zacházejí, jak se chovají, tak se dal na stranu Kiaiveje, kterému zrovna nadávali. A jo, dobré, když tak se na to podívejte, nechci to říkat úplně celé. A začal bojovat. Všichni byli úplně unešení, jaký má dobrý vztah s Pikachu a jak mu jak se ho vybral, tak jak mu poběhl po rameni, stejně jako Sirině v XYZ series. Jo,
poznal tam, nebo viděl poprvé v životě Turtenatora, což taky mě celkem, když jsem to viděl poprvé, jsem byl úplně jako wow, jako dobrý Pokémon. Potom jako bojovali, Ash poprvé viděl Z-move, byl úplně unešen, úplně šťastný, doufám, že teďka neslyšíte štěka toho psa venku. Pokud jo, tak to bude hodně špatné. Potom tam bylo... Co tam bylo potom? Potom tam byl ten souboj. Všichni byli úplně unešení z Ashe. Ash byl unešen ze Z-move. A co tam bylo potom? Potom tam bylo, že viděl Tapu Koko a nikdo ho neviděl. A jo, a úplně všichni si říkali, že jsi blázen asi nebo něco takového. Potom byl na večeři se svojí mámou. A tam slyšel Tapu Koka, jak na něj, nevím jestli volal, ale asi jo, asi volal. A Ash hnedka za ním běžel a Pikachu s ním. Setkali se tam na takovém vyvýšeném místě, ve městě, ve kterém žili, asi, I guess. A tam jim tam mu Ashovi a asi i Pikachu, takže můžu říct jim, dal Pokémon Ring a Z-Crystal. Což jsem byl úplně proč, jako jen tak. A jo, teďka k tomu hodnocení. Dám tomu 9 z 10, protože to byla celkem dobrá epizoda. Ne, vážně říkám, že, jak jsem řekl, nemůže to být 10 z 10, pokud tam bude ředitel Oak a bude říkat, bude dělat ty své ksichty. To prostě ne, to neudělám, abych tomu dal 10 z 10, ale je to pro děti, takže I guess. Je to OK, ale já tomu prostě nebudu dávat 10 z 10, pokud tam bude tenhle ten typek. Potom ještě, co bych tomu řekl, sednulo to ten hype pro celou tu sérii, protože celé ty Z-moves, noví Pokémoni a všechno, to jako celkem setnulo ten hype. A i jako pro vývoj celé té Pokémoni série. Teďka půjdeme na druhou epizodu, která už se mi zas až tak moc nelíbila. Začínalo to tím, že Ash byl u profesora v domě a prostě jo, bydlel tam, volal s mamou a jo, bavili se o tom, jak je vděčný za to, že ho tam nechala a tak dále a tak dále, prostě kraviny, známe to. Potom tam šli do školy, kde profesor Kukui řekl, že Ash a Pikachu jsou noví studenti a budou tam s nima studovat a učit se a tak dál a tak dál a tak dál. Víme, známe tyhle keci. A ještě předtím tam bylo jak Papilio, což je Pokémon Lany, dělal balon, vodní balon, a, nebo vodní bublinu, říkejte tomu jak chcete. A vůbec se mi nelíbilo, jak neměl vůbec žádný výraz v obličeji. Prostě udělal to a ta animace byla úplně otřesná, se mi to nelíbilo. Potom tam bylo takový ten střet mezi Kyawayem a Ashem, nebo střet, nevím jak tomu říkat, kdy vlastně Kyaway viděl Z-Crystal a Z-Ring, I guess, a prostě mu dal kazání a potom profesor Kukui řekl, že tu je souboj mezi Plamenometem a Bleskem, I think, I guess. Nevím, jestli to bylo myšleno jenom pro tu epizodu, protože v té epizodě byl Kyawe takovej hodně nepříjemný na Ashe, nebo jestli to bylo i pro, jestli to bylo pro celou sérii nebo tak něco, protože vím, že potom jsou dobří přátelé a pomáhají si hodně při tréninku a tak dál. Takže možná, že potom to znamená, možná, že to je takový nějaká napověda, že později v sérii bude mezi nimi nějaký velký souboj, že bude nějaká velká challenge prostě a oni budou spolu bojovat ve finále nebo nějak tak. Což bych chtěl vidět jako tenhle fight, nebudu kecat. Potom tam bylo hodina s profesorem. Já prostě budu říkat profesorem, ale je to prostě ředitel Oak, jo. A vysvětloval, jak může být executor dračí a travní typ. Což vůbec nechápu, jsem nepochopil, nepobral a nikdy nepoberu. Jak tohle může být prostě dračí typ? Vysvětlete, ale jdem od toho pryč radši. Radši, nebo bez komentáře. A potom tam byl konec dne školního, začátek dalšího školního dne, kdy Ash jde do školy pozdě, což jsem nepochopil. On žije se svým učitelem
profesorem, říkejte s ním, jak chcete, a přijde později do školy. To, jak je to možné? Jako, vysvětlete mi to. Jako, jak, já, moje mamka je učitelka a ještě nikdy jsem do školy nepřišel pozdě, skoro, snad nikdy, jo. Jednou jsme zaspali, ale to jsme měli nastavené asi 3 budíky a ani jeden nezazvonil, což bylo jako úplně. O můj bože, já jsem si myslel, že ze mě dělají srandu, protože já jsem ten den měl asi 2 nebo 3 testy a strašně moc jsem se učil, já jsem se na to asi týden učil v kuse. Já bych byl nějak strašně nasraný, kdybych tam nešel a nenapsal to, protože jsem měl snad ze všech 2 a 1, což. No, no ego, neřešte. To je úplně mimo, ale jo. Potom tam byly ty challenge, které si pro ještě připravili všichni. A, nebo challenge překvapení. A to se mi vůbec nelíbily ty překvapení, protože prostě ukázali Ashovi, nebo ukázali. Bylo to takové, že prostě řekli Ashovi, udělej tohle a tohle, můžeš používat útoky, ale když použiješ útoky, obraťme to proti tobě, naschle, prostě prohraješ, jo? To je to, co říkali u prvních 2 překvapení, že prostě prohraje. Potom tam bylo 3. překvapení, což bylo s Kyajvejem na závod na Taurosech, což bylo vážně těsné, což jsem rád, že aspoň v téhle ho mu prostě neřekli, že musíš závodit a prostě musíš prohrát. Ale bylo to těsné, takže bylo dobrý. Potom šli do restaurace od rodičů Melou. A tam přiletěl Tapu Koko, vyděsil Ashe, všechny, jo. Ash se uklidnil, poděkoval za Z-Ring, Z-Crystal, všechno tohle. Potom je zavedl do lesa, kde potom s Ashem bojoval. Což byl dobrý souboj, nebudu kecat. Celkem jo. Tapu Koko si chtěl otestovat Ashe, jestli je to jestli je hodný mít Z-Crystal, Electrium Z. A uznal, že ne, že ještě jsou slabí, takže prostě ne. A byl to úžasný souboj, ale nechápu jednu věc. Bylo to poprvé, co použil Z-Move. A i když mu to ukazoval Pokémon přesně, co má dělat, tak to udělal úplně na poprvé, úplně správně, což jako jsem nepobral. Jak kdybych to měl takhle dělat? Jakože mi Pokémon ukazuje co nějaké třeba taneční kroky nebo něco, tak já to prostě udělám tak po 20. ze štěstím. Po 20. jako vážně. Poprvé bych to nikdy neudělal takhle. Teďka k hodnocení, asi už bych teďka mohl říct hodnocení. Je 7 z 10, nelíbí se zase prostě ředitelovi obličeje to. Ne, v hodně případech, nebo hodně, hlavně na tom začátku jsem si říkal, jako, že ta animace by mohla být o hodně lepší, nebo animace, ten art, jako všechno, mohlo by to být lepší a tak jako trhávám tomu bod, protože ten první díl byl o hodně lepší. Proto se mi teda nelíbily ty první 2 překvapení, které, no jo, bez komentáře. A ještě se mi nelíbil Kyajvej v téhle epizodě, protože byl takovej ne. Nechci se o něm bavit a nechci, aby to. Protože potom vlastně je s ním dobrý kamarád a je to jeden z mých nejoblíbenějších charakterů v této sérii, ale tenhle díl byl vážně hodně divný pro mě dívat se na Kaiwaye. Takže teďka jdeme na 3. epizodu, což je asi nejhorší epizoda z těchto 3, nebudu kecat, kde vlastně ukázali, že Team Rocket, že raketáci, omlouvám se, přiletěli do Aloly, na Alolu, říkajte si, jak chcete, nevím, jak se tomu říká takhle. A ukázali proč a jo, to nemusíme nějak řešit, protože to tam je všechno řečeno a jo, je to úplně obvious. Teď potom tu je řešení Ashova Pokédexu, což je Rotom Dex, jo. Oh, můj bože, to bylo překvapení, které se mi vůbec nelíbilo, protože vlastně jo, v podstatě jo, chápete mě. Bylo to takové, že pár sérií zpátky řekli, že, nebo pár sérií zpátky, nevím, sérií zpátky? Ne. Nevím, prostě na konci série Best Wishes skončili s tím, že říkali, jo, Rotom se může proměnit jenom v 5 forem a jinak nic víc. Což já si myslím, že jako úplně ukázali, že to je bullshit, že všechny tyhle pravidla, co se kdy řekli, se můžou hodit do koše, protože už jako s tím exekutorem v minulé epizodě dračí type, no můj bože, dračí typ, prostě čau, jo, naschle všechno, co jsme kdy řekli, že má být.
Dali prostě do toho do Pokédexu a on fungoval, on to fungovalo a ježiši, já jsem to prostě nepobral. Byl jsem takový ten jakože, o můj bože, jak je to možné? A zároveň jsem byl jako, jo, to je hustý, cool. A jako jo, když ho viděli Rotom Dex všichni jeho spolužáci, tak byli všichni jakože wow. A Sophocles byl taky, byl úplně jako unešen a chtěl mu udělat analýzu, myslím. A já jsem si říkal, jak můžeš udělat analýzu Pokémonovi, to je úplně nelogické, úplně. Potom tam bylo takový ten cringe moment, kdy vlastně Rotom zjistil, jak se bavit s ředitelem Oakem, což bylo, ježiši, já jsem se chtěl zabít, já jsem se chtěl v tu chvíli podřezat žíly, to bylo úplně bez komentáře, vážně. Nelíbilo se mi to zase, prostě kvůli tomu, že zase bude nějaký ten bod dolů zhodnocení. Potom vlastně Team Rocket, já budu prostě říkat Team Rocket, protože je to lepší. Team Rocket potkali Mimikyu, byli strašně vystrašení a dobré, skočili tam někam do kraku. Viděli potom, protože viděli, slyšeli toho Ashe a celou tu jeho grupu přicházet, tak se schovali a jo, prostě byli schovaní. Potom teda viděli, jak Ash se snaží chytit Mimikyu, ale nedaří se mu to, tak se potom rozhodli, že půjdou a řeknou prostě, jo, viděli jsme ho první, teďka chytíme tvého Pikachu. Teďka nevím, jakože, to řeknu znova tady to, radši. Viděli jsme první Mimikyu, teďka chytíme tvého Pikachu za pomocí tohohle Mimikyu. Což bylo úplně, ježiši. No, jo, bez komentáře. Jako, nevím, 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 nevím. Bylo to prostě, byl to zajímavý zápas, nebudu kecat, protože Ash nebyl schopný nějak Mimikyovi ublížit, protože jo, prostě nebyl schopný mu ublížit, ale to, co udělali raketáci, nebo Team Rocket, jak si jim říkáte, jak chcete, si prostě mysleli, že porazí a přitom tam bylo pět trenérů Pokémonu, nebo šest, jo, nevím kolik přesně, myslím, že pět nebo šest. A oni byli dva, plus měl Boba Fett a Mimikyu. Což jako nevím, ne, ne. To bych nikdy neudělal, bylo úplně blbost. Potom vlastně Beaver je vzal Jamesa a Jesse a odešel s nima. Měl ho hnedka okamžitě zařval na Mimikyu, ať přestane bojovat, ať jim jde pomoct a odešli pryč. Z téhle epizody jsem měl hodně špatný pocit, hodně divný pocit, vůbec se mi nelíbila, proto hodnocení je 5 z 10. Prostě celkově hodně špatná, divná epizoda. Jako, jo, jak se může Rotom dostat do Pokédexu, což bylo, jo, dobré, ignorujme to. Potom ty ředitelovi obličeje, všechno to bylo, a potom bych chtěl říct, že jak mohli najít jeho Mimikyu v takém velkém lese, jo. Prostě tam bylo úplně řečeno, v podstatě Sophocles řekl, že prostě už ho bolí nohy, že už nemůže, což znamená, že už nějakou dobu šli a našli jeho Mimikyu, nenašli nikoho jiného. To je, jo, můj, ne, proč? Zatím v každém lese, v kterém byli, tak za chvilku našli úplně strašně moc Pokémonů. Tady našli jednoho Pokémona za nevím jak dlouho, úplně. Podle mě dlouhou dobu našli jednoho. Potom prostě ten hrozný souboj s Mimikyu, to bylo, je z nejhorších zápasů, omlouvám se. A potom ten Beaver vzal prostě celý tým, všechny raketáky v podstatě a odnesl je. To bylo ještě divnější, takže jo, z toho 5 z 10 a jo. Tímhle bych se asi s vámi teda rozloučil, tohle bylo moje hodnocení, můj názor. Neříkám, že to musíte si myslet i ty vy, to je prostě můj názor. Jako, pokud máte jiný názor, neberu vám ho, mějte si ho, je mi to jedno. Takže zatím se mějte a čau čau.